Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Svoboda. Jste mě dal jako pane Svobodo? No to jsem vám dal, já jsem, když jsem tady byl nebo poprvé i naposled zároveň, tak jsem od vás dostal jednu loutku a mě se strašně líbila, tak jsem vám to teďka vymýšlel dárek. Ona samozřejmě, ta hlavička, tam ta je hezčí, ale je to hezký tohle. No. Je to hezký. Měl bych říct, David Svoboda, náš olympijský zlatý, olympijský vítěz v moderním pětiboji. Teď jste ale byl 2 roky zraněný, nebo co? Teď jste ale byl 4. v Anglii, je to dobrý, protože jste se kvalifikoval, že jo? Do Rio, i když musíte mít výsledky celou dobu. Ano. Což je ve sportu správný. A co jste dělal, že jste taky dlouho zraněný, jako? Já jsem měl smůlu asi. No já mám taky, ale jsem zdravý přitom. Měl jsem takový vleklý zranění, který bylo dost těžký diagnostikovat, nevědělo se přesně. A jak se to projevovalo? Bolela mě levá noha hodně. Že jste nezavolal nebo něco? Já nemám na vás telefon. Aha. A vás bolela levá noha? No a co? Tak jste to nemohl překonat nebo co? No tak mohl, ale trvalo mi to dlouho. A to jste si měl, to u těch sportovců to je pořád, vy jste si to natáhl při sportu nebo co? No ne, tak... Nebude vám vadit, já tady to... Ne, to mě to vadit nebude, aby neupadl. No, aby neupadl, jakože ho mám chovat na klíně, no. Teda, jako... Je to loutka, že jo? Ale já si ho dám tadyhle na druhou stranu. Tam, když tak, tam je ten popisek, tak tam na jedné straně je moje jméno a na druhý to nebeský, tak to, ne, to nic neznamená, to je taky jméno toho člověka šikovního, co to vyrobil, tak aha, abyste pan si náhodou nemyslili. No takže mu moc krát děkuju, škoda, že nedělá mě. Ne, tak to je moc hezký, že mu moc krát děkuju, asi dám tady Davídka takhle zatím. No. Vidíte, hned taky vypadá nemocně, když ho položím. Ale ne, tak mě to vždycky dráží takový výsledky, že jo, zlatej, v moderním pětiboji a pak 2 roky jako se lavíruje. To nebyly úplně 2 roky, byl to vlastně rok a kousek. Já jsem v polovině nebo před polovinou té sezóny 2013 jsem se jakoby zranil. A jak jste se zranil? No ono to bylo asi jako delší dobu trvající únava materiálu. Už jsem měl, trochu jsem si hnul zádama. No dobře, ale že zrovna ta levá noha, pravá držela, levá ne? No to... Jste nějak běhal doleva hodně nebo co? No, ne. Mám trochu křivý záda z toho šermování a ze střelby a vlivem toho jsem si prostě hnul diskem mezi obratlem a z toho důvodu. Tam... Vy jste si hnul diskem mezi obratlem? No, to je, ano. Vy tam máte disk, jo? My taky, no. Jako disk se tomu říká? Mm. Nebo to, doktoři tomu tak říkají. To je nějaká kost taková, jako. Mm-hmm. Já jsem si řekl, že máte hard disk v zádech, jako. Ne. No ne, tak člověk u těch sportovců nikdy neví, že jo. A na druhou stranu, vy jste voják, že byste v Dukle? Ano. No tak ty nemůžou být nemocný vůbec už. No tak já jsem právě, že jsem se dlouho tvářil, jako že nemocnej nejsem a tím jsem si to protáhl trochu. Jo. Vy jste z toho byl zlomený, z toho zranění asi, že jo? To sportovci to těžce nesou. No, já jsem celkově byl takový úplně šťastný po té olympiádě. Vnitřně, tak teď už je to dobrý. Tak. A co vás trápilo? No všechno, všechno dohromady, od každého trochu. Tak byl jsem zraněný. No tak dobře, no to zranění chápu, no. No to je nepříjemný vždycky. To je nepříjemný vždycky. Že? Potom se mi tak dočasně obrátil život vzhůru nohama, tak jsem se s tím musel nějak vypořádat. Jako tím, že jste byl zraněný. Ne. Potom i tím, jako že jsem vyhrál olympiádu a teď se jako kolem mě děli věci, na které jsem nebyl zvyklý. Jo, ta publicita, rozhovory a tohle, no tak to chápu. Taky jsem z toho byl dost unavený už potom. Jo, to věřím, to tak jako otravuje. No a pak spousta dalších věcí. No tak ono to bylo nahnutý s tím pětibojem, oni málem zrušili, ne? No to, kdy myslíte, ono se o tom mluví docela už dlouho, opakovaně v takových 20 let, i míň, 10 letech. Vždycky, když se mluví o tom, že se něco na olympiádě zruší, tak pětiboje.
mezi těma sportama. Pětiboje mezi těma, co se říká, by se to mohlo zrušit. A ještě se nezrušil a doufám, že se teda nezruší. No a to mě přišlo divný, to je pěkný. No, já si taky myslím. No a vy jste tam nejlepší v čem? V rámci toho pětiboje, no. V jaký disciplíně? Mm-hmm. To nevím. No, mezi tak. Ostatníma pětibojařem asi v žádné disciplíně nejsem nejlepší. Žádný, ale v tom souhrnu? V tom to docela jde. Teď už to zase začíná jít teda. Jo. To já myslím, že máte něco, co si jako vnímáte jako svoji silnou stránku. Jo, tak to jo. Tak občas je to šerm. Šerm. Ale to je podmíněný spousta věcma. Jakýma, tak třeba přijdu, píchnu a jdu pryč, ne? No. Ale musím hodně chtít, protože ty soupeři taky chtějí. No to víme, no, každý by si bodnul. Právě, no. No a právě třeba jako na závodech, které pro mě vnitřně jsou úplně zajímavý, tak tam se tolik nesnažím a pak tam dostanu, no ale pak naopak zase, když mi o něco, tak je to dobrý. Kůň, dobrý, to mám rád koně. Jo, a to vám jde dobře. No tak já se stydím tady takhle to říct, že jo, nahlas, ale řekněme, no protože tak to řeknu, že mi to jde dobře a příští závod si rozbiju hubu, že? Ne, tady když to probereme, tak to půjde jenom nahoru, já. No tak jo. Vzal, protože já chci další zlatou zry a... No, a my, víte, tady každý sportovec jde nahoru potom. No tak... Ale tak... Ne dlouho. Jak dlouho to vydrží? No my jsme to časovali na Rio právě. Výborně, no. Tak to my jsme... Si říkali, že hovoru, když vezmeme teď, tak to akorát vyjde. No výborně, no. Tak jo, tak to děkuju. Tady byl Lafata v době, kdy nemohl najít balón vůbec na trávě. Pak během roku, podívejte, kam to dotáhne. Vystřílíte nějak zvláštně sem někde, či? No. Já? Proč? No, protože to někdo vymyslel a my jsme s tím souhlasili. No ne, ale vy střílíte, vy jste levák nebo co? Jo, vy to myslíte takhle, technické, moji techniku střelby. No. Mám tam takovou zvláštnost, že jsem levák, ale dominantní oko mám pravý, to znamená, že... Ježiš, takováhle komplikace. No, mám to trošku křížem a už jsem zvyklý. No. Vy jste zvyklý na levou ruku a pravý oko, jo? A to by to nešlo nějak synchronizovat? Šlo by to, ale tak čili proč? Čili vy se levou ruku díváte do... No, to je obdivorný, že jste něco trefil. Přesně tak. To je, když jedete na skútru, ale... A to vám s tím nemohli pomoct nějaký odborníci? Mohli, ale tak já jsem si nechtěl sem, no. Já jsem zkoušel zkoušel střílet pravou rukou, abych to měl pěkně jako v ose. No, půlce, no. Ale to mě nebavilo, tak... Jo, takhle vás to nebavilo, no. Že tam nebyla tahle ta zábava levá, pravá? No, byl jsem lepší tou levou rukou a tak... A vy jste levák? Ano. Ale lepší oko máte pravý? Ano. Každý má jedno oko lepší, že já mám takzvanou skříženou lateralitu. Skříženou? Lateralita je stranová preference, je to pro ruce, nohy, oči, uši, všechno vlastně. A to může být tak, že třeba máte levou ruku, pravý oko, levou nohu. No, ano. A pravý co? Ucho třeba. Ucho. A vy toho máte hodně těch? No to má stejně jak vy, no. Já ne, mám pravou ruku, pravý oko. No, mám pravou půlku a levou půlku. Jo. Pravá je na všechno a levá na ozdobu. No a nám jde ten desetiboj a pětiboj. Máte na to nějaké vysvětlení? Že nám jdou ty více boje? Nemám. Já myslím, že to je životem v zemi, že jsme tady na to tak přirozeně zvyklí podvědomě. No, možná. Jsou ty paralelní vztahy. Ty paralelní vztahy. No, hrát to na víc pro vztah najednou. Vy jste to dělal takhle ručičkama? No, jakože ne. Žádný paralelní vztah. To máte doma nějaký přísný? No, doma jsem na sebe přísný já. Paralelní vztahy musí být podle mě strašně náročný. I to jedna... Až někdy. To je opatrné. Jak to? Abyste si to nepokazil tady. Já nemám, jako, jak si to... Vy teď nemáte žádnou patrnu? No, bylo to nějaký náročný, tak... Jo, vy pro sport všechno. No, jako... teďka zrovna zase, jo. Teď. Jo, vy se pak poznáte s někým dva měsíce předtím a forma půjde dolů, hele. Nepůjde, to asi to pohlídám. Jo. Já už těch sezon před sebou pravděpodobně nemám tolik, takže půl roku. A s tou minulou jste byl jedno? No, asi rok zhruba. Ro, to se ale vleklo teda. Rok, jo. Který rok? Já se pak podívám do tabulek, jak jste na tom byl.
to se vleklo nějak přes jakoby dva kalendářní roky, takže to zní líp, že to bylo od roku rozmezí do, jako, no a 2014, ne, tam už to skončilo. Jste boják, ale jste úplně vyjukaný, ale. Skončilo. Vy máte nějaký jako tam, nemáte čistý svědomí nebo co? Mám čistý úplně. To říkáte, jak to skončilo. Tak se pardon, já budu mluvit líp teda. No. Ne, že to skončilo prostě. No, skončilo tak. No. Ještě jinak řekněte, to je prostě vajzlu, no. Musíte být jako voják trošku. No, já se jakoby normálně jsem, ale teď jsem byl trochu nervózní, než jsem přišel, tak bylo to, že to ze mě spadne. Tak... Musíte jít namotivovaný na tu výhru. No, tak... No řekněte, to je to vajzlu. To nejde, já nemám tady ty sprostý slova, to v rodině nemáme. To... Šiš, to, tady nejde o to sprostý slovo, tady jde o to překonat ty bariéry, co nám brání v těch výsledcích potom. No, já už tam pak, tohle není ta bariéra. Ale je, to je mentálně propojený, proto to chci řekněte, je to vajzlu. No je to v hajzlu, ale není to v hajzlu. Ne. Vy jste to tak zapalil, je to v hajzlu, ale není to v hajzlu. No tak řeknu to, kvůli vám jsem to řekl, ale vnitřně, nebo tak já furt opakuju to vnitřně, ale... Nemusíte to prostě... pevně, tvrdě, jako vyhraju, tak tohle je stejný, je to v hajzlu. No to není tečka. Stejný. Vosolte to pevně a hlubokým, pevným hlasem do tečky. Já to vyhraju. Já to vyhraju. David Svoboda! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady u divadla Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.